Takže, pánové, come on, gentlemen. So simple as that. Call me alone without the driver. No. Prosím vás, jsme hotovi s focením. Fuck off all. No problem tomorrow and hopefully see you all in the finish. Thank you. Not effective.
Neboj se toho, kurva! Yeah.
Pro Honzu byla varunka ze Subaru Imprezo s bonusovou zkušeností. Škoda, že ji bohužel nemohla absolvovat úplně celou.